Ahoj, pce vlásí doktor Z s dalším dílem z hry World Box God Simulator a my zde máme náš původní svět a pěti původními říšemi, pět jich bylo, ne? Je jich ještě pět, růžováci, jižní říše, to jsou dva, tři, čtyři už jenom čtyři, raz, dva, tři, čtyři, tady se jde do finále asi, brzy. Takže uvidíme, jestli se nám podaří už v tomto díle dosáhnout nějakého, řekněme, já nevím, finále. Nebo zdali to hoši přežijou ještě. Zdali se někomu podaří se rozšířit a získat nějakou větší území. Tohle bylo ještě i Ciru před chvilkou. A už je to říši, oni jsou spolu ve válce, že jo? Ano, oni jsou spolu ve válce a tady bojují. Tady možná nějaké pohraniční šarvátky. Král icirský je mrtev, tak to je šance, kterou by mohli vojáci z říše Uho využít a zaútočit tak na teďka oslabené. O, ale pozor, tady masivní útok icirských a icirští útočí na střed říše Uho a vypadá to, že by ho nejspíš loďstvo ničí lučišníci icirských a tohle obsazení krále zabili Nyše, takže to byl opravdu nečekaný útok a zdá se, že tuto vesnici budou obsazovat nejspíš brzo. A další icirský král je mrtev, tak tady se to vraždí, jeden král za druhým umírá. Nevím, icirští se stahují, možná si ukousli příliš mnoho a možná se snaží taky zabránit tady vpádu růžováků, kteří útočí na severozápadní pobřeží. Oni s nimi jsou stále ve válce, ano, s růžováky jsou ve válce, takže to je pomoc, která přišla říši Uho právě včas, kdy se snažili icirští porazit říši Uho, ale koukám, že neustále proudí icirské jednotky vpřed do území říše Uho a snaží se dobít tuto poslední nebo předposlední v podstatě řekněme vesnici. Oni mají dvě vesnice teďka aktuálně, tuhle kolonii, ale král je v kolonii, mimochodem král emigroval z původní vesnice říše Uho, takže teďka je v kolonii, kde teda sdílí tento ostrov s kolonisty Royal Momon a to uvidíme, jak tyhle vztahy vydrží, jestli náhodou opět taky nějak nerozpadnou a nevypukne zde válka, protože říše Uho je relativně, no, je docela agresivní říše, zatím to tak jako vypadalo vždycky. Vesnice Uho odolává a uvidíme, jestli odolá dál, rozhodně odolali i cirští proti nájezdu růžovákům, to každopádně, tady dvě armády se nám bíjí a snaží se ostrov obsadit. Jinde ve světě to zatím vypadá velmi asi poklidně. Jižní říše se rozmnožuje, šíří dál. Jsou ve válce s Royal Momon, ale to je válka taková pasivní, nic moc se tam neděje ve výsledku a všichni tak nějak spíš udržujou klid a mír. Na prokletém ostrově máme Hora of Earth kolonii a to nebude asi příliš kolonie, která by tam vydržela. Zdá se, že tam ani není dostatek obyvatel, 7, to nevydrží dlouho. Vesnice Uho nemá mnoho obyvatel, koukněte, tady je pouze 35, jestli přijdou o tuto vesnici, o tu svou hlavní a první vesnici, tak to bude znamenat velmi pravděpodobně i konec říše Uho. Takže to by byl zánik další původní říše, dalšího původního království a zbyly by tak už pouze 3. No, uvidíme, jak říše Uho se drží, snaží se udržet 13 vojáků, otázka, kde jsou, jestli jsou v koloniích už. Pozor. Jižní říše ve válce s Royal Momon, tohle se vyříkávají v koloniích a jižní říše útočí na kolonii Royal Momon, místo toho, aby útočila na jejich hlavní ostrov nebo na jejich hlavní území, tam se zatím nechystá nejspíš a tohle, kdy to dobijou, kdy to hoši dobijou, to by mě zajímalo, zatím to vypadá velmi
tak nějak pasivně, zatím se nesnažej. A Jižní říše rozhodně ale vyhnala Royal Momon z tohohle ostrova. Pokud Jižní říše tady okamžitě nezaloží kolonii, tak to samozřejmě umožní říši Uho rozšířit své území a zabrat větší část toho ostrova pro sebe a tím i tak navýšit své šance na udržení se v této hře, nebo na tomto světě samozřejmě. Toto není žádná hra, toto je skutečný svět. A tady zdá se, jako furt se bojuje, ale to je spíš jako okupační síla. Zabíjejí rybáře, na který přijdou a pozor, a je konec. Ne konec úplně říše Uho, ale je konec této vesnice. Říše Uho přišla o vesnici. Přišla o Uho. A poslední jejich vesnicí s 54 obyvateli je tak tato vesnice Avešto. Kdysi nejmocnější říše, nyní úplně nejmenší říše. Obývá bývalý bažňácký ostrov a mají štěstí, že Jižní říše, která teďka právě uzavřela mír s Royal Momon a Růžováci uzavřeli mír s Icir, tak mají štěstí, že Jižní říše nechtěla zabrat tento ostrov, nebo nezabrala. Ovšem štěstí nemají v tom, pozor, království říše Uho uzavřela mír s Icir. Ano, tak i Icir po vyhnání říše Uho už nechce dál sledovat a pronásledovat říši Uho, takže to je konec této války. Zatímco vypadá, že toto království se drží velmi, velmi dobře. Mezitím Royal Momon vyhlásil válku Hero of Earth a na tomto ostrově tak vypukne další souboj o celkovou nadvládu této pevniny. Uvidíme, komu se to podaří. Vlčáci byli nejblíže. Myslím, že dokonce i ovládli, ne? Jednu dobu tento ostrov. Já mám pocit, že jo? Pamatujete si na to někdo? Napište v komentářů, když tak, jestli to tak skutečně je, nebo vlčáci nikdy tento ostrov neovládli. Já mám takový pocit, že jo. Tady zdá se být klid a mír. Teda kromě toho, že jsou ve válce, tak je tam klid a mír. Jsou ve válce a to jsou tak jako vyrovnaná království. Asi jak jsou na tom vojensky. Jeden proti 29. Tak dobře, nejsou zase tak vyrovnaní na tom, ale počty obyvatel jsou víceméně podobné, říše Uho se snaží rozšířit trošku. Klesá v rámci takhle porážky nějaký a ztráty vesnice kulturní level, ne, své kulturní dědictví a vědomosti a znalosti si zachovají, mají dokonce vzácné znalosti, vědění předků. Nově narozené jednotky budou začínat na levelu 2, to je zajímavý, opevnění musíme dodatek k hlídací věži. Tak, jo, dobře. Tak, defenzivní strategie, hrdinové, ofenzivní strategie, kovář. Tak to jsou fakt vymakaný, tyjo. No a ty to mají taky, teda zbrojí, říš, že produktivní zbroje, no to je super. Tak, kdo má největší kulturní level? Přiznejte se, 49 je největší kulturní level. A to jsou růžováci, ne? Nebo ano, to jsou růžováci se svou kulturou na 49. úrovni. Ty mají armádní výcvik, ty mají profesionální armádu normálně. Armáda růžováků. Jsme profesionálové. A vládci džungle, ty jsou pěkně zaostalí, vládci džungle. Pouze 29, tyjo. Oproti, když si to vezmeme oproti, kolikže měli? 49, to je o 20 úrovní, o 20 levelů. Vládci džungle. No jo, no, žijou v džungli, tam si hrajou s klacíkama a s lukama, ono to pak podle toho vypadá, všichni koukněte na to, 49, 38, jasně, 32, 30, jo, ale 24. To jsou lidské kultury. Tady máme 29, to je ta elfí, tady další. Lidská kultura 24, co to je, tyjo? To už museli 159 lidí. Kde jsou? Protože tady jsou samý elfové už. To jsou elfské kultury. Tady jsou lidský asi. Zdá se ještě 33, ale Jižní říše je na tom jak?
39, dobrá, no, elfové jsou rozhodně na tom líp a rozhodně mají větší kulturní, nejenom asi úroveň, v úroveň v obou slova smyslech. Tak, zvedneme rychlost, tahle válka zdá se zatím probíhá po klidu, ne úplně velký nějaký šarvátky, bojůvky se tam dějou, tady ta válka to je asi neustále jako probíhající konflikt, zabíjejí si krále navzájem, všechno si zabíjejí navzájem, kosí se, vraží se, neustálý zboj, souboj o přežití, o nadvládu na ostrovem pekelným. Jižní říše se nadále rozrůstá, množí, produkuje, mají tady armády velký. Jsou s někým ve válce, zatím nejsou, nebo teď aktuálně nejsou. Diplomaticky to vypadá tak, že ti to jsou ve válce, růžovka nic, nic, nikdo. Ti jsou ve válce, s nima to víme a jinak je to klid, takže teďka nastává v roce 470 takové menší období klidu ve světě, je pouze dvě války a pozor, ano, jak to bývá zvykem, zde se od icirských oddělilo, oddělila říše Bip, a založila svoji vlastní vesnici, nebo spíše odtrhla svoji vesnici, vyhlásila autonomii, nezávislost nad icirskými a budou se snažit žít asi nejspíš v poklidu a míru, což já nevím, jestli jim to povolej. Tak, na pekelňáckém ostrově zavládl mír, všichni se radujte, volejte třikrát sláva. Nejspíš nebude dlouho trvat, tak si ho užijte zatím, co je v platnosti. Jinak zde máme asi spoustu duchů a kostlivců. Ano, vypadá to, že tady nám běhají kostlivci, tady nám lítají duchové. Tahle kolonie je odsouzena k zániku. A Royal Mobile ji získal. On ji dobil od té Heora of Earth a tím, jak ji dobil, tak vlastně vytvořil ty duchy a ty kostlivce a tím vlastně odsoudil tu kolonii k zániku. Což je takový vtipný jako kolotoč, když si to tak vezmete, že někdo tam v období klidu, kdy tam nejsou žádní kostlivci, kdy je někdo vybije, jo, vyvraždí je všechny postupně, ono to trvá dlouho, tak tam někdo založí kolonii, ta kolonie se rozrůstá, nabobtná, vznikne tam, je tam spoustu obyvatel a nakonec tam někdo na to zautočí a vlastně sice jí dobije, ale díky tomu, že jí dobil a zabil spoustu lidí, tak tam vznikne tolik duchů, že nemá šanci to udržet a ta kolonie vlastně zmizí. A ostrov je plný duchů a kostlivců a teď tam budou jednotlivé říše a království se to snažit obsadit, budou dělat výsadky a ty výsadky zemřou nejspíš pod náporem duchů a kostlivců. Bylo by potřeba udělat, jakou časem asi to dobijou, ale uvidíme, no už to tady se snaží Royal Mobile opět obsazovat. Překvapuje mě dlouhá doba míru, 11 let, už máme 482, mír trvá poměrně dlouho, válka, pozor, Icir vyhlásil válku Royal Momon, tak uvidíme, jak si tyhle dvě velké říše to vyříkají, říše Uho dala dohromady docela zajímavou armádu, kolik mají, 48 vojáků, ty plánujou pravděpodobně pomstu se svými špatnými meči a klacíky a bronzovými luky, nevím jak se natahuje bronzová tětiva, to by mě teda zajímalo, radši to nebudu zkoumat, rozhodně přímo v boji. A tady elfové si žijou v poklidu a míru, vládci džungle, ty se nedokázali zpamatovat ze své populační ztráty, mají obrovskou armádu teda. Ta armáda je silná, tu dlouho nikdo jako neporazil, si myslím. Klacíky mají, ok, tak nic. Luky tady mají, dobrý luk úžasu. No tak to je krásný, předmět byl vytvořen Selnorem z království vládci džungle před 307 lety. To je pěkně starý luk, to je pěkně starý luk, doufám, že to nemá nějakýho brouka v tom dřevě, že jakmile to natáhne, že to nepraskne. Uvidíme, hele, Realm of the Kibun tady se snaží založit kolonii, ale what? Kdo se tam vylodil? I cirští se tam vylodili se svou velkou armádou a zabili všechny duchy, ano. A už se zase naloďují, protože oni válčí s Royal Momon, tak jim tam zničili tu kolonii, ale Heora of Earth zmizeli a jsou zmizelí a už nejsou. Takže Royal Momon obsazuje větší část ostrova po vlčácích a uvidíme, jak se jim bude dařit dál, jestli zaberou i ten zbyteček tady. Samozřejmě to udržení toho
ostrova je další věc. Jedna věc je zabrat, druhá věc je udržet. Ovšem, když se podíváme, jsou to pouze dvě vesnice. To je velmi, velmi jako dobré, protože čím více vesnic tvoří vaše království, tím horší je to je udržet, protože se můžou taky vzbouřit, že jak jsme viděli tady. Nový král říče Uho Šepisopy vládne malému ostrovu a menší populaci, asi aktuálně nejmenší populaci, jak to tak vidím, téměř nejmenší Bip Empire. Říče Bip má menší počet obyvatel, nižší počet obyvatel a Jižní říše se na něco chystá. Jedna armáda, druhá armáda, ti určitě nepochybně něco plánují. A pozor, Opi Hegemon vyhlásil válku Kibunu, takže opět válčí se na ostrově Pekelňáků. Ten mír netrval dlouho. Jaký vůbec máme aktuálně rok? Rok je 490, za chvilku budeme mít 500 let od založení světa. To bude oslava určitě na celém světě bude probíhat. Myslím si, že všichni vytáhnou do boje a zmasakrujou se. My je můžeme taky pošťouchnout samozřejmě pomocí našich tady drobných diplomatických nástrojů, ale já bych to rád nechal na nich, ať si to mezi sebou říkají sami, já chci do tohohle zasahovat co nejméně. Jižní říše vyhlásila válku Royal Momon a to je další souboj dvou velikánů, takže to bude zajímavé sledovat, jestli se tam vylodí, protože jedna armáda už zmizela, já vidím jenom jednu, jedna armáda je pryč. Jedna armáda někam odjela a budeme sledovat, kde se vylodí, protože ta je někde tady, ta pluje někde tady a druhá armáda zmizela. Obě armády Jižní říše plují někde, tady vidím loď a tady je výsadek, pozor, pořádný výsadek, obrovský výsadek, zautočil, ničí, snaží se odříznout Jižní cíp ostrova, jižní poloostrov od hlavní pevniny, masakrujou, co jim přijde pod ruku. Mají koordinovaný útok, vysadili druhou, to jsou dvě armády, obě armády to jsou obě armády, oh no, to je jak lavina se tady žene, kolik má vůbec Royal Momon vojáků, 123, to je slušná armáda, Jižní říše 167, to je relativně vyrovnaný, pozor, Realm of the Bepuro bylo založeno království a i cirší se rozpadají. Jak byla říše Uho schopna udržet po stovky let své království s občasnými občanskými válkami, ano, sem tam se to prostě si prostě potřebovali vyměnit nějaký názory a někdo se odtrhl a chtěl jakože být sám, ale samozřejmě si to vždycky nakonec vyříkali a spojili se opět do jednoho celku, tak icirští nebyli schopni udržet říši pohromadě ani 100 let pomalu. No ale tady pozor, tady je obrovský útok Jižní říše, ta se svojí armádou, ta plení, co jí přijde pod ruku, tyhle elfí vesnice nemají šanci, novým králem vládců džungle Ochel. Icir s Royal Momon uzavřelo mír ještě, aby ne, když má svých problémů tady dost. Icir štíly nejsou ve válce náhodou? Nejsou ve válce, ale Jižní říše masakruje a myslím, že jim to stačilo, protože se vrací zpátky. Stačilo jim to velmi, protože zničili kus Royal Momon, rozdělili říši, v podstatě třetinu říše oddělili. A tady je další armáda Jižní říše. To je opravdu masakr, kolik oni toho mají. Nepočkej, to je Realm of the Bepuro. Co tady dělá Realm of the Bepuro? Nejsou ve válce. Tam je podobné barvy. Šedá taková do modra trošku. To je námořnická modrá. Námořnická šeť. Lid a hady z království Royal Momon se zbouřil a udělal si své vlastní království. No a Royal Momon se nám rozpadá. Euron Ofrain toho využívá, zakládá kolonii. Král z říše Bip je mrtev. Král z Opi Hegemony je mrtev. No to se nám to tady hezky teda komplikuje. Ale čtyři říše původních zatím zůstávají. Kdo obsadil tohle? Stále to mají Realm of Kibun. No. Tak to byla teda válka zajímavá. Royal of Momon dostali na kokos. Jižní říše způsobila rozpad tohoto království, které po vlčácích se snažili vlastně vytvořit jeden velký celek, jednu velkou říši na této největší pevnině, na tomto ostrově.
a na tuto kontinentu, řekněme už. A to se jim nepodařilo. Nakonec nedosáhli toho, co chtěli. A rozpadli se dřív, než mohli. Oh, pozor! Opět hegemony konečně po mnoha desítkách let soubojů, možná už stovkách let, desítkách let soubojů, válek a šarvátek dokázali Realm of the Kibun vyhnat z pekelného ostrova. A Kibun tak zůstává pouze na prokletém ostrově, což je velmi nezáviděníhodná pozice, která by mohla se změnit opravdu ve vteřině na opravdu strašidelný pobyt. A opět hegemony tak vytváří svoji říši na celém ostrově. Tři vesnice, to je něco, co nechcete, to je něco, co neudržíte. A brzy se to zase rozpadne. Kdo vyhlásil mír? Realm of Kibun a opět hegemony. Ano, mír byl vyhlášen. Někdo spolu zase ještě válčí. Máme nějaké války. Jižní říše stále s Royal Momon a tam probíhají bitvy. Tady tohle to je opravdu snaha vyhladit Royal Momon. Nejspíš tady jsou nějaký zbytky jednotek z Jižní říše. Zabíjí, co se dá. 36 vojáků má stále Royal Momon. To není málo. Kolik mají Jižní říše? Jižní říše 102. Ty přišli asi o 65 vojáků, nebo kolik to bylo. Takže solidní ztráty na jejich straně, ovšem zapříčinili v podstatě pád celé říše. No. Ovšem to vytváří určité vákuum, které je hnedka zaplněno. A Imor Keepers tady, to jsou opět elfové asi, že? Zdá se asi, že ano. Jsou to elfové? Jak poznám, jestli jsou to elfové? Jsou to elfové, tak. Založili, dobře, vznikli z nich, tak by to měli být elfové, že? Založili svoji říši a dominují, teďka mají dominantní část pevniny, vládnou. Říše Uho, ta investuje hodně do armády, 72 vojsko. Na to, jak jsou malí populačně, tak jejich armáda tvoří značnou část této populace. Zdá se, že zvolili nějakou formu vojenské diktatury, aby získali co nejvíc vojáků, aby měli co nejvíc vojáků. A jsem zvědav, co s nimi udělají, protože těch možností je více. Můžou zautočit na... Je tady několik slabších, řekněme, říší, na který by mohli zautočit. Realm of the Bepuro vyhlásil válku říši Bip, takže tady se bude válčit. Nejspíš Bepuro zvítězí a obsadí Bip říši. Euron of Rain vyhlásil válku Kibunu, no tak tady budou zase duchové, to je nic úplně zajímavého, co by se mohlo udít. A Icir válčí s někým, ty válčí s Empire Bip, tak to je souboj, závod v podstatě icirských a bepurských o tento cíp ostrova, komu se podaří ho dobít a získat pod svou nadvládu. Pár králů zemřelo, Šepisopy z říše Uho, ten vládl dlouho a v míru, král Doade z Růžováků. Růžováci už dlouho nic netvořili, nedělali a se svou silou 185 vojáků a technologickou jako převahou, kulturní převahou, 56. levelu, tak to by měli jako, to by asi mohli, no, něco udělat. Mohli pěkně rozvířit tady zatuchlé vody toho našeho světa. A nejspíš udělají, je možný, že třeba nový král bude mít jinou politiku, bude se snažit více rozšířit své území. Růžováci nikdy úplně se významně nerozšířili, vždycky se snažili pár kolonií založit, ale ty byly hnedka ztraceny, takže žádná extrémní expanze od nich nikdy neproběhla. Za to Jižní říše, té se podařilo ze 4 vesnic udělat 2 a tento ostrov si drží už, já bych si troufl říct, několik set let už. Máme rok 531 a Bepura vyhrálo, říši by vlastně sloučilo do své a tak mají dominantnější část ostrova. Uvidíme, jak to bude dál, jestli válčí s icirskými, ale pozor, ano, konec, prokletý ostrov je dobyt a
Ten Kibun, Kibun, král Realm of the Kibun, zničeno. Dobrá. No, takže v této epizodě, v těchto několika desetiletích, jsme byli svědky vyhnání říše Uho z jejich původní pevniny, ze svého původního ostrova. Naštěstí byli schopni se zachránit a opět kvetou, řekněme, opět prosperují částečně. Royal Momon ztratil výrazně, Realm of Kibun byl zničen, vznikly Keepers, Bip byli poraženi, Bepuro vyhlásil válku i Cirským a tady se válčí, pozor. Ano, Keepers dobývají a dobudou pravděpodobně tady Aeron of Rain. Vládci džungle se pokouší dostat na prokletý ostrov, nevím, jestli to je dobrý nápad, uvidíme, zatím nikdo, kdo se tam pokoušel dostat, tak tam nezůstal. Tady obrovská masa vojáků útočí invazní síly, to nevypadá rozhodně dobře. Pro dnešek je to ale všechno, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Worldbox God Simulator. A pozor, i cirští dobili tady bývalý Bip, říši Bip, a nedávají se jen tak snadno zastrašit Bepurem. 45 vojáků proti 13, no, to bude zajímavý ještě. Takže ještě jednou moc děkuji za sledování, pokud se vám video líbilo, dejte prosím like, napište komentář a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.